kapitole, verš 5 říká, doufej v Hospodina celým srdcem svým, na rozumnost pak svou nespoléhej. A to je to, co Bůh říká tobě dnes, doufej v Hospodina celým svým srdcem, ne tou pumpou, ne tím svalem, ale vnitřním člověkem, uvnitř, důvěřuj mu, spoléhej na něj, nespoléhej na svůj rozum, nespoléhej na svůj intelektuální schopnosti, na svoji sílu, na svoji šikovnost, na svoji rychlost, spoléhej na něj, doufej v něj, uvrhni se na něj, Hambra kata lava sanda. Díky tobě, Ježíš, díky tobě, Pane, že buduješ v nás tu důvěru, buduješ odevzdání se, buduješ sílu, Pane, položit se na tebe, položit se před tvoji tvář. Mambre kete sambranda. Lidi, kteří se naučí položit se, zemřít před ním, jsou lidi, kteří jsou nejsilnější a budou nejsilnější na této planetě. Sembra kamana manda. Pane, my děkujeme za tvoje slovo se vždycky stane, vždycky naplní. A Pán říká, doufej v Hospodina, doufej v Hospodina celým svým srdcem, celou svojí bytosti, celým svým vnitřním člověkem. On tě tak stvořil, aby jsi s ním byl spojený uvnitř, aby jsi mohl důvěřovat, aby jsi mohl položit, aby jsi mohl odevzdat sám sebe. A my to děláme právě teď, Pane. Ať uctíváme, pokládáme se před tebou, pokládáme svůj život, Pane. A já ti děkuju za tvoje pomazání, děkuju za olej, olej Ducha Svatého, který vyléváš. Duše má, ti do Pána čekají, nových sil nabývají, jako orlice se vznášejí. Jenom očekávají, ti do Pána čekají, nových sil nabývají, jako orlice se vznášejí. Očekávej Hospodina, očekávej duše má, duše má. Očekávej Hospodina, očekávej duše má, duše má. Očekávej, že k tobě bude mluvit dnes, očekávej, že tě navštíví, očekávej, že udělá zázrak na tvém životě, důvěřuj mu, věř mu, Pane, my tě očekáváme, nečekají, nový smil nabývají, jako orlice se vznášejí. Očekávej Hospodina, očekávej duše má, duše má. Očekávej Hospodina, očekávej duše má, duše má. Ti do Pána čekají, nových sil nabývají, jako orly se vznášejí. Ti, kdo Pána čekají, nových sil nabývají, jako orly se vznášejí. Když jsem dnes se připravoval, ležel jsem, tak
Boží duch na mě přišel a obživil mi slovo. A řekl mi, lidi vnímají vítr, silný vítr, který přichází do jejich života. A mnoho lidí si myslí, že to je zlý vítr, že to je špatný vítr, že to je vítr od zlé. Ale Pán mi řekl, to je můj vítr. Můj vítr, který boří všechno, co nestojí na mě. Můj vítr, který likviduje všechno, co není ode mě. Haleluja. Pane, my ti děkujeme za tvůj vítr, Ducha Svaté. Děkujeme za to vanutí tvého větru, Pane. Děkujeme, že ty čistíš, jednáš a pracuješ v našich životech. Přísloví 22, verš 6, říká něco dobrým rodičům, říká, vyučuj mladého podle způsobu cesty jeho, nebo když se jí zestárne, neuchýlí se od ní. To znamená, že to je o našich dětech, jak máme trénovat naše děti, jak je máme vést, že jsou v nich ty dary, které tam dal Bůh. A mnoho rodičů se snaží děti vést podle sebe, nebo hledá v nich něco, co tam není. Bůh říká, vyučuje podle jejich cest. Pane, ti děkuji za tvého ducha. Haleluja. A ti děkuji za vítr tvého ducha. Děkuji za vítr tvého ducha. Cítím prorocké pomazání dnes, prorocké pomazání, prorocké shromáždění. A ti děkuju, Pane, za tvýho ducha proroctví, za ducha, budeš mluvit k lidem, Pane. Pane ti říká, jak tobě dnes budu mluvit, oslovuj se, polož se přede mě, já tobě chci mluvit dnes. Každé shromáždění je jiný. A často tam jsem zažil shromáždění, kde bylo velice málo lidí, ale bylo velice silný. Byl tam určitý druh lidí, který Pán tam přivedl, aby mohl udělat to, co udělal. Za to ukazování. Dřív možná jsi to ani nemohlo vidět, ale dnes Pán ti ukáže a ukazuje na ty věci, které máš dělat. Na ty věci, do kterých máš jít. Na ty věci, kde máš být a jak máš sloužit a s kým. A v který čas. Mnohem silněji to bude, mnohem konkrétnější. Díky tobě, Ježíš. Díky tobě, Pane. Díky tobě, Pane. Že ty uvolníš svého ducha tady tím způsobem. Tak než co mám dělat, abych to zjistil, co mám dělat, abych žil, tak mám žít. Musíš strávit čas před ním, čas v jeho přítomnosti, aby tvoje duše byla osvobozena, aby ta duše byla svobodná přijímat od něj, slyšet od něj, protože Pán mluví ke svým lidem. Job 33 říká ve verši 14, ano, jednou mluví Bůh silný i dvakrát a člověk to neslyší, nešetří toho člověka. Skrze sny a uvidění noční, když připadá hluboký sen na lidi ve spaní na ložci, začne ten svůj hlas intenzivňovat. A pak říká v 16. verši, tehdáž odkrývá ucho lidem. A čemuž je učí to zpečeťuje? Říká, jednou nebo dvakrát mluví Bůh.
A potom přijde, a když neslyší, ten člověk netráví čas před Bohem a neví, co. Většinou to víme, ale netrávíme čas. Většinou my víme, že Bůh mluví, většinou my víme, že Bůh nás vede. Ale neuděláme to. I ta chvíle, ty můžeš velice jednoduše propást tu chvíli. Ale po třetí je tam napsané, že tehda odkrývá ucho. Když mluví třikrát Boží hlas, tam v ústech dvou nebo tří svědků, třikrát mluví a otvírá tvoje ucho, tak abys to věděl. A když otevře, tak víš, že mluví Bůh. Že víš, že mluví tak, jako mluvil třeba k Samuelovi. On dokonce Eli si myslel, že mluví, že slyší nějaký, kdo ví co, ale pak jako to je Bůh, kdo k tobě mluví, Samueli. A Samuel se naučil slyšet Boží hlas. A Pán Ježíš říká jednoduchou věc, moje ovce slyší můj hlas. Moje ovce slyší můj hlas. Takže neříkej, že neslyšíš, že jsi si jeho ovečka. Tak já jsem ovečka. Slyším Boží hlas. Slyšíš Boží hlas. Akorát někdy prostě jsme zahlceni jednoduše jinýma věcma. Ale Pán říká po třetí, já odkrývám ucho lidem. A čemu je učím? Protože on mluví do celého tvého života. Nemluví jenom, abys chvíli slyšel něco. On, ty víš, že tě, když Bůh mluví, tak víš, že tě někam vede. Tak víš, že ti něco sděluje. Tak víš, že tě inspiruje. Ale nemluví pořád dokola. On mluví dvakrát a po třetí. A po třetí to řekne tak, že ty to víš. Může použít lidi, může použít, tady je napsané vidění ve snech a tak dále, všelijak, ale ty to víš. A potom, když tak se učíme slyšet Boží hlas, on k tobě mluví v té úrovni, tam, na tom místě a v těch okolnostech, v situacích, které ty seš, tak abys to mohl slyšet. Často nám říká, já tě miluju. A pozbuzuje tě. Pozvedá tě. A když ho poslechneš, když ho začneš, protože on nás pozvedá a potěšuje z jednoho prostého důvodu, aby jsme s ním trávili čas. Aby jsme byli před jeho tváří, zůstávali před ním. A pak nám začne, když ty přicházíš blíž k němu, tak ti začne důvěřovat, tam se buduje důvěra, tam jsme to četli, přísloví 3:5, říká, doufej Hospodina celým svým srdcem a nespoléhej na svůj rozum. Když on vidí, že ty nespoléháš na sám sebe, na svůj sílu, na svůj rozum, ale spoléháš na něm, na něho, se svýma, začíná to v našem běžném životě, se svýma financema, se svým partnerem, se svýma dětma, se školou, s tím, abys měl co k snídení a co k obědu. S jednoduchýma věcmi, ve svojí práci, když mu důvěřuješ, když se naučíš mu důvěřovat a děláš jednotlivé kroky v tom. Víte, strach dělá to, že tě okrade o Boží hlas, o Boží slovo. Efeským 3. Jestli máte svoje Bible, musíte si to najít, protože to jsou, víte, to jsou poklady. To jsou skryté a tajné věci, poklady.